Jo. Natáčíš. Jo. Takže, vítám vás u videjka, kde se vám pokusím ukázat, jak jezdit po zadním, nebo spíš jak zvedat na zadní malé obsahy, kdy na to nemáte výkon jenom přes plyn. Takže základ je si dotáhnout spojku, aby, jako já tady už do toho nebudu, jo, ale nesmí být úplně volná. Vy když pak pojedete po zadním, tak nejlepší je tu spojku zmáčknout takhle dvouma prstama, abyste si tady těma dvouma pevně drželi řídítka. Nejlíp jedním prstem, ale jedním prstem každou spojku nezmáčknete, takže dvouma, nebo jedním, to je prostě na vás. Dále je důležité, abyste měli pořád nohu na brzdě, když jedete, tak nemět nutkání sundávat nohu doprava, nebo tak, ale furt držet na té brzdě. Pokračujeme. Takže můžeme pokračovat. Takže, jak jsem mluvil k té brzdě, tak nohu pořád na brzdě a když pak jedete, tak nemět nutkání prostě vyvažovat toma nohama, to je blbost, maximálně kolenama, ale furt tu nohu mít na brzdě. Brzdu byste si měli dotáhnout, aby vám to hnedka, jakoby, víte co, brzdilo. Takže, teď se můžeme dostat k tému pohybu, jako na té motoře. No dobrý. Když jedete jakože normálně na té motoře a teď to chcete zvednout, takže musíte najít ty točky, při kterých to jde zvedat a pak uděláte následující. Zmáčknete spojku, přidáte plyn, který podržíte, posunete se tak dopředu, to uděláte zároveň, takže uděláte toto a pak pustíte spojku, plyn pořád držíte a uděláte toto. Takže vlastně plyn, spojka dopředu, pustit spojku dozadu. A tohle musíte udělat ten pohyb. Většina lidí dělá chybu, že to zvedá takhle rukama nahoru, ale takhle to vůbec nezvednete. Musíte to dělat tak, že to zvedáte jak kdyby celým tělem, takže hlavně prdelo. A pokud uděláte tady tuhle pohyb, a ještě tady když jako máte opravdu malý obsah, který potřebujete zvednout, tak musíte udělat prostě ten pohyb dopředu, co nejvíc, pak dozadu a ještě se tady opřít do toho tlumiče, aby se to celý vypružilo nahoru. Potom, když už jedete po zadním, tak to je zase jiná věc, že prostě musíte to balancovat a takhle. Ale tohle je hlavně to, jakoby, tohle je hlavně základ, jak to vůbec zvednout. Takže my teďka půjdeme to zkusit na ostro a já vám to ještě popíšu. Na ty krátký rohy. Co? Dvojkovi lanko. Úplně? Takže máme tady problém. Tichučko. Tichučko. Takže máme tady problém, se nám křuplo spojkový lanko, že spojka byla moc namáhaná, jako asi. Takže doufám, že vám tohle video k něčemu bylo a loučím se s vámi.